208 R2, startovní číslo 47 má Adam Březík a za vedle něj jako spolujezdec Zdeněk Bělák junior. Jeden z prvního startu v rámci velkého seriálu v rámci mistrovství České republiky v rally. A hned si dává Adam velké cíle, říká, že by ho... Mm-hmm.
Thank you.
Vácha při jednom ze svých prvních startů na velké soutěži získala 24. místo absolutně a co je bude zajímat nejvíce, jsou druzí v kategorii vozu s pohonem přední nápravy, druzí ve třídě 6 a pokud se dobře dívám, tak jsou taky druzí v juniorské klasifikaci. Ano, takováto sprška se po celodenním paření ve voze, kde teplota dosahovala nějakých 60-70 stupňů, určitě cení. Ajajaj. Takže Adam Březík a Zdeněk Bělák junior už jsou náležitě osvěžení. No a my se přivítáme teď absolutně 21. posádku Listovecké rally.